Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes je naše téma řemeslníci. Jeden člověk, jeden muž je řemeslník a řemeslník to je člověk, který dělá něco svýma rukama. Konkrétně něco vyrábí, to znamená dělá něco nového, a nebo opravuje. Člověk, který něco opravuje, je opravář. No a člověk, který něco vyrábí, taky můžeme říct, že je výrobce. To je slovo, které můžete vidět na produktech, které koupíte v obchodě a mají etiketu, kde jsou informace o tom produktu, tak často tam můžete najít, kde to bylo vyrobeno, kdo to vyrobil, kdo je výrobce. Tak podíváme se spolu na 10 řemesel. To znamená, že to, co ten člověk, ten řemeslník dělá, to je jeho řemeslo. Někdy používáme slovo řemeslo trochu ve smyslu specializace. Tak první řemeslník, o kterém budeme mluvit, je zedník. Zedník je člověk nebo řemeslník, který staví zdi, ale taky můžeme říct, že staví domy. Zeď staví z cihel. Tak jedna cihla, to je taková ne kostka, ale takový kvádr, vypadá to takhle a tradičně to bylo takové červené nebo hnědé, je to z hlíny. Ale zedník vám taky může například probourat stěnu, probourat zeď a potom tam udělat okno nebo dveře. U zedníka se taky používá sloveso zdít. Zdít to znamená jako stavět zdi, stavět stěny. Další řemeslník, o kterém trochu promluvíme, je stěhovák. I když musím říct, že bych stěhováka neoznačila za řemeslníka, protože stěhovák nic nevyrábí ani neopravuje. Myslím, že stěhovák poskytuje službu, dělá něco pro vás, pro druhého člověka, ale nedělá žádný produkt. Stěhovák stěhuje váš nábytek a další věci. Obvykle, když se stěhujeme, tak všechny věci jsou zabalené v krabicích, takže
stěhovák potom asi stěhuje krabice. Stěhovák nosí ty věci a potom ty věci veze ve stěhovacím autě. Taky můžeme říct, že to je dodávka nebo náklaďák, nákladní auto, takové velké, může tam být hodně věcí. Takže veze věci ve stěhovacím autě do nového bytu. Takže to je stěhovák. Ještě tady přidám slovíčko to. Veze to všechno ve stěhovacím autě. Další řemeslník, kterého čas od času člověk potřebuje, je malíř pokojů. Malíř pokojů maluje. On může vymalovat celý byt, nebo může vymalovat jenom nějaký pokoj, který potřebujete. To znamená, že stěny budou mít novou barvu, nebo možná budou prostě bílé. Co potřebuje malíř pokojů, co používá, když pracuje, používá štětku. Štětka, to je tohle, to, čím dostává barvu na stěny. No a potřebuje asi taky žebřík, protože nemaluje jenom stěny, ale také stropy. To je to, co je úplně nahoře nad vámi. A žebřík je tohle. Aby mohl malovat taky stropy, potřebuje nějaký žebřík nebo jako takové schody. Tak a když malujete nebo někdo ve vašem bytě maluje, tak musíte taky zakrýt nábytek. Aby barva nebyla na nábytku, tak tam na něj něco dáte, nějakou folii a ta folie potom chrání nábytek. Tak další člověk, další řemeslník, o kterém budeme trochu mluvit, je truhlář. Truhlář je řemeslník, který vyrábí věci ze dřeva. Můžeme říct, že vyrábí nábytek a jiné věci ze dřeva. Hlavně nábytek. Například vyrábí stoly, skříně, postele a podobně. Ten nábytek, když je pro vás speciálně podle toho, jak to potřebujete, tak říkáme, že ten nábytek je na míru. To znamená přesně tak velký, přesně takový, jaký ho vy potřebujete a chcete. Další řemeslník je elektrikář.
Elektrikář je člověk, který instaluje a opravuje elektrické kabely. Ale to není všechno. Taky může instalovat nebo opravovat elektrospotřebiče. To znamená stroje, které potřebují elektřinu, aby mohly fungovat. Například lednička, pračka a podobně. To znamená, že pracuje s elektřinou nebo hovorově můžeme říct s elektrikou. A elektřina také říkáme je elektrický proud. To znamená, že můžete zavolat elektrikáře, on vám pomůže, když nesvítí světlo, nebo když nefunguje elektrospotřebič, například lampa nebo lednice, a nebo možná taky, když v nějakém pokoji nejde elektřina, nejde proud. Hovorově říkáme, že nejde proud. A proto tam například nesvítí světlo, nebo tam něco nefunguje. Tak to je důležitý řemeslník, elektrikář. Další dost důležitý řemeslník je instalatér. Instalatér je člověk, který instaluje a opravuje vodovodní trubky nebo potrubí, taky říkáme, odpady. To jsou trubky, kterými od nás teče špinavá voda pryč, ale taky vany, umyvadla, záchody a možná taky pračky, protože pračky používají vodu a tak dále. Takže instalatér je určitě člověk, kterého čas od času potřebujeme všichni. A kdy ho zavoláme, kdy nám pomůže, takže pomůže, když neteče voda, nebo naopak například teče pračka, nebo teče umyvadlo, teče vana, to znamená, vy tam vodu nechcete a ona tam je. Je tam někde nějaká díra a může vám taky pomoct, když je ucpaný odpad. To může být umyvadlo a nebo záchodu.
To je nepříjemné, když ta špinavá voda neteče pryč z vašeho bytu. V takovém případě zavoláte instalatéra. Tak ještě nám zbývají 4 řemeslníci, na které se podíváme. První z nich je topenář. Topenář je řemeslník, který instaluje nebo opravuje topení. Topení je to, díky čemu máme doma teplo. Někdy taky používáme slovo radiátor. Nebo máme jich doma asi hodně, takže on instaluje a opravuje radiátory. To znamená, že ho můžete zavolat, on vám pomůže, když vaše topení netopí, nebo můžeme říct taky nehřeje, nebo když topení teče, když z něj jde voda, anebo nejde regulovat. To znamená, není možné změnit teplotu. Tak asi v takovém případě, jestli to neumíte opravit sami, zavoláte topenáře. Další člověk, další řemeslník, který vám může pomoct, je zámečník. Zámečník je řemeslník, který vyrábí a opravuje zámky, klíče, ale můžou to být i jiné věci z kovu. Kov to je materiál, například železo, ocel, vidlička nebo lžíce jsou vyrobené z kovu. Zámečník může taky vyrábět například mříže nebo části strojů, ale to normálně člověk nepotřebuje. Nejvíce asi potřebuje člověk zámek a klíče. A kdy zavoláte zámečníka, kdy ho potřebujete, on vám pomůže, když jste zabouchli, nebo můžete říct zamkli doma klíče. Když jste zapomněli doma klíče, zabouchli jste dveře a ty dveře se zamkly a vy nemůžete dovnitř. Tak zámečník přijde a otevře ty dveře, ale bude to asi dost drahé. No a nakonec ještě 2 řemeslníci, kteří můžou být užiteční. První je automechanik. Automechanik je opravář, který opravuje auta. Ale to není všechno. On taky může montovat auta, takže montuje a opravuje auta nebo automobily. A když opravuje, kontroluje automobil, taky může ještě měnit. Takže například mění olej v motoru nebo mění
pneumatiky a podobně. Pneumatiky máte na kolech a v České republice normálně v zimě a v létě jsou jiné pneumatiky, takže obvykle lidé mění pneumatiky na podzim a na jaře. Pracuje v autoservisu, nebo můžete říct prostě v servisu. Ale taky ještě může dělat takzvanou technickou kontrolu. To znamená, že kontroluje, že vaše auto je v pořádku, že dobře funguje, že nemá žádné velké chyby. A to v České republice, myslím, je třeba dělat jednou za rok. Takže k automechanikovi jdete nebo automechanika zavoláte, když nejede auto, když nefunguje motor nebo když potřebujete vyměnit pneumatiky a podobně. No a nakonec se podíváme na jednu řemeslnici, na ženu, obvykle to dělají ženy, a to je švadlena. Švadlena je žena, která šije. Ale nemusí šít jenom nové oblečení, může také opravovat staré oblečení. Oblečení, o tom už jsme mluvili, to jsou věci na sebe. Takže co konkrétně může udělat? Například vám zašije díru nebo přešije oblečení, to znamená změní oblečení, které se vám úplně nelíbí. Například ženy chtějí trošku jiný styl, střih oblečení a švadlena ho může změnit. Jestli je vaše oblečení, například kalhoty, jsou moc dlouhé, tak švadlena může zkrátit kalhoty. Napíšu to jako příklad. Nebo může prodloužit například sukni. A ještě dvě věci. Může taky rozšířit, takže rozšíří například šaty, jestli šaty jsou moc malé, moc úzké, tak ona je rozšíří, a jestli naopak jsou moc široké, tak ona je může zúžit, udělá je užší. Takže například zúží košili a podobně. Takže jestli máte nějaké oblečení, které potřebujete opravit, tak zavoláte švadlenu a nebo půjdete ke švadleně. Tak to stačí. Takže tohle byli řemeslníci, které najdete v učebnici Česky krok za krokem 1 v 17. lekci. Takže určitě si udělejte cvičení, která tam máte v knize a v pracovním sešitě, a nějaká cvičení najdete taky na mých stránkách www.ilearnczech.com. Jestli se vám tohle video líbilo, bylo pro vás užitečné, tak prosím dejte like, sdílejte
a podpořte mě taky přes Super Thanks nebo se staňte mými patrony na www.patreon.com/ilearnczech a můžete mi také poslat svůj dar přes PayPal. Odkaz najdete u videa. Moc děkuju a přeju krásný den.